Jako obdivuju Ježíše, že dokázal třetí den vstát z mrtvých. Já jsem sotva vylezla z postele. No ale pojďme na to. Jestli jste stejný milovníci toulání se uličkama jako já, tak Tbilisi je to nejlepší město, co na to můžete navštívit. A tady už se blížím k jedné nejzajímavější části Tbilisi, kterou už z fotek asi znáte. A tenhle barevný krásný mozaikový domeček je lázeňský dům. A tady se blížím k Bridge of Love, neboli k mostu lásky. A celou tuhle parádu a to nejkrásnější místo v Tbilisi mám asi 2 minuty od ubytka, takže co víc si přát. A pak jsem vyrazila k řece, protože jsem chtěla vidět tyhle nádherný domečky přímo na skále. No a hned potom jsem vyrazila do pekárny si pro snídani, kterou jsem si pak snědla takhle na venku v parku, tak přesně jak to mám ráda, koukat po té architektuře a sledovat místňáky. A jelikož jsem za ty 2 dny toho městského ruchu měla až, tak jsem vyrazila do botanické zahrady, kterou mám mimochodem taky hned za ubytkem. A viděla jsem tyhle úžasné vodopády a části parku a užila si naprostou pohodičku sama se sebou. Cítíte ten klid? Já taky. A alergii k tomu. Tady trochu toho místního života a hned potom se vyrazila k dalšímu místu, který rozhodně tady nemůžete minout. The Clock Tower. Úžasná, zajímavá, neotřelá stavba. A jak vidíte, ty psy jsou fakt všude. Ale všichni jsou označkovaní. A takhle se tady kupuje pečivo. Prostě chňápnu a jdu. A tady jsem vyrazila na další market přímo na mostě, takže pokud si chcete koupit lesní roh, mikinu po asi 10 majitelích, anebo hnusný nefunkční ovladač, tak určitě nesmíte tohle místo minout. A jelikož se mi včera katedrála Nejsvětější Trojice tak líbila, tak jsem se prošla znova kolem ní. A zrovna v tu chvíli probíhala modlitba a bylo to další zajímavý zážitek. Spoustu pravoslavných stály mlčky kolem a poslouchali modlitbu. Tady jde fakt vidět, že ta víra je na prvním místě. A jelikož jsem měla hlad, tak jsem si v tom jednom malém okýnku koupila tuhle dobrotu, takový těsto plný masem. A musím říct, že to bylo sakra dobrý. Takovýchhle babušek tady jde ve městě vidět spousta. Většinou mají v ruce tak 2-3 citrony, který se snaží prodat. Jo, takhle tady vypadá bída. A tohle už je moje večeře, finkaly, jsou to plněný knedlíčky masem a koriandrem a jo, tohle je prostě pro mě nebe v hubě. A to je pro dnešek vše, přátelé.